Je podle vás Škoda Octavia odolným autem? Každý má jistě svoje zkušenosti, svůj názor. Ovšem z našeho pohledu ta auta jsou právě docela dost odolná a spolehlivá. No a proto tady dneska máme hned tři různé Octavie. Tahle je zánovní, má na to 20 000 km, je to teďka novinka u nás ve flotile. Pak tady tato, tu už jste viděli v předchozím videu, ta má na to 250 000 km a přesto vypadá velmi dobře. No a poslední je tento Scout, ten má na to rovných 450 000 km. No a teď se pojďme podívat, jak ta auta vypadají po takovéto porci kilometrů. V hlavní roli je zde tentokrát tady naše novinka a to je Octavia 1.6 4x4 se 6-stupňovým manuálem, přičemž tohle auto, které má zhruba 2,5 roku, tak je stále v záruce a přitom má na to pouze 20 000 km. No a jak vidíte, tak to auto opravdu je ve velmi dobrém stavu jako nové. Až na drobné tečky od odletujících kamínků na tom autě není vůbec nic špatně. No a hlavně je to varianta, která už do budoucna nebude. Tedy diesel, manuál, čtyřkolka, praktické auto, velký rodinný kombík a přitom ta cena je výrazně nižší, než kdybyste si dneska chtěli jít koupit novou čtyřkovou Octavii právě s pohonem 4x4. Tady máte v podstatě zánovní auto stále v záruce a myslím si, že může posloužit těm lidem, kteří chtějí to technicky co nejjednodušší auto, ale funkční. Takové to auto, které si kupujete na následujících 15 let. To je podle mě právě tato Octavia, jelikož už z nějaké dlouhodobé zkušenosti víme, že ten motor 1.6 TDI, když se mu dává správná péče, zároveň poctivá nafta, tak je to velmi spolehlivý motor. No a právě proto tady máme i ta ostatní auta, abyste viděli, jak by takové auto mohlo vypadat za nějakých 10 nebo právě 15 let. Co se týče vnějšího stavu tohoto kombíku, tak tady v podstatě není co ukazovat. 16-palcová litá kola jsou 100% naprosto bez odřenin, dokonce za nimi prosvítá ještě i hezká barva těch brzdičů a všeho, není to nějak jako skorodované, nic takového. Holt, tohle je opravdu auto ve stavu nového. Když bychom měli opravdu jít milimetr po celé té karoserii, tak najdeme jenom ty dubky od těch odletujících kamínků, třeba tady na zadních dveřích, to je takové největší poškození, které tady vůbec na tom celém autě máme. Jinak je to 100% auto, to samé platí o interiéru, naprosto bez poškození, prostě jak kdybyste si kupovali nové auto a myslím si, že právě tím je to auto zajímavé, tou specifikací, tedy čtyřkolka, diesel, manuál, což už do budoucna vůbec nebude a tím, že to je ve špičkovém stavu. Z hlediska vnitřní výbavy to auto má takové ty standardní prvky, jako například tempomat, potom je tady front assist, tedy který vám brzdí, když před vámi náhle zastaví auta. Je to tedy bezpečnostní funkce, nechybí tříramený, takový sportovnější volant s multifunkcí, automatická dvouzónová klimatizace, vyhřívaná sedadla, je tady samozřejmě i ten infotainment, kde se dá za nějaký malý příplatek odblokovat ten systém SmartLink, kdy si budete propojovat svůj telefon právě s touto obrazovkou. No a nechybí tady ani tlačítko vypínání stabilizace, protože takhle to ty čtyřkolky mají. No a tohle auto je pak ještě taková ta klasická mechanika, nenákladná, nízkoudržbová, jo, je to jednoduše to auto, které budete moci provozovat následujících mnoho let za poměrně minimální náklady. Proto má i manuální ruční brzdu, anebo samozřejmě manuální šestikvalt. Motor 1.6 TDI se svými 81 kW, tedy 110 koňmi a 250 Nm samozřejmě není žádný vyloženě sprinter, ale nutno říci, že díky té 6-stupňové manuální převodovce je síla toho motoru dobře využita a s tím autem se dá příjemně cestovat i po dálnici, i vyššími rychlostmi, není tady žádný problém. Ovšem, nutno podotknout, že samozřejmě, jak už jste u nás s našimi auty zvyklí, tak i tohle auto je nelakované, co se týče těch karosářských dílů. Jediné, co se mu za jeho 20 000 km nevyhnulo, jsou takové ty tradiční šrámy z parkoviště, jak se říká. Takže tento nárazník byl jediný lakovaný a vzadu byl vyměněn takový ten plastový podnárazník. To je ale vše.
Také zavazadlový prostory u tohoto auta po prvním majiteli samozřejmě zcela netknutý, a to včetně této nakládací hrany. Jednoduše vypadá to tady opravdu moc hezky a ten kufr je tradičně v Octavii prostě obrovský. Ještě doplním, že toto auto je samozřejmě stále v záruce, ta platí do konce října 2021, anebo do najetí 50 000 km. Nicméně všechny informace o tomto autě najdete v popisku, tedy v inzerátu, který tam právě je. Pokud vás zajímá, jak takovéto auto bude vypadat poté, co najedete dalších 230 000 km, budete mít tedy celkově 250, tak se pojďte podívat. My jsme vám to auto ukazovali už v předchozím videu. Kontakt na to video, respektive odkaz na to video, najdete také v popisku. No ale bude vypadat podobně jako tato trojková Octavia. Také je to 1.6 TDI a je to auto, které za celou tu dobu nebylo nikterak bourané, lakované, má kompletní servisní historii, ze které jasně vyčteme, že to auto nemělo nikdy ani žádnou vážnou poruchu nebo něco podobného. Jednoduše musím říct, že vypadá to tak, že trojková Octavia se opravdu povedla jako velmi odolné auto. No a když se na to auto podíváte, tak byste mu asi takovýto nájezd kilometrů snad ani netipovali. Když se podíváme do interiéru, tak tam je to taky naprosto netknuté a to nás trošku přivádí na tu myšlenku, kolik vlastně reálně mají ta auta, která mají potrhaná sedadla, tady ošmatlané ty různé budíky, poškrábané věci. Buď jsou ti majitelé opravdu tak necitliví k tomu autu, no anebo ta auta mají na to trošku víc, než se píše na tachometru. Protože tady těch 250 tisíc je, ale jak vidíte, všechno je v velmi dobrém stavu, musím říct. A když už jsme nakousli ty interiéry Octavie, tak se teďka pojďme podívat, jak to vypadá v autě, která má najeto ještě dalších 200 000 km, tedy celkově 450 000. Tohle je dvojková Octavia, kterou my moc dobře známe, protože je to auto, kde víme celou tu kompletní servisní historii a posledních několik let s tím jezdil náš kamarád. A nutno říci, že opravdu, když se na to podíváte, tak to auto sice dostalo zabrat, ale veškeré ty ovladače, volant a další ty běžné věci, které v tom autě jsou, tak nejsou zas tak poničené. Ano, na sedadle to poznáte, ale není nikde roztrhané vyloženě. Takže i auto, které má 450 000 km, tak může vlastně vypadat docela k světu. No a ani zvenku byste asi tomuto Scoutu 450 000 km nehádali, protože to auto na této straně rozhodně není lakované, na druhé straně jsou tři díly lakované kvůli poškrábání, ale jinak tato strana je opravdu původní a jak vidíte, není tady žádná ani koroze. Vidíte to sice na kolech, že jsou trošku zoxidované, ale na samotné té karoserii nejde ten nájezd kilometrů zas tak poznat. A opravdu není tady skorodované ani to tradiční místo, tedy ten blatník, protože šikovný majitel věděl, že musí po každé zimě sundat ten podběh, vystříkat to tam vapkou, vyčistit to tam a díky tomu se tady ta koroze tvořit nebude. To je ostatně problém třeba i jedničkových fábí. Až tady na té přídi jde vidět, že to auto má více najeto. Jak už jsem říkal, největším kosmetickým problémem tohoto auta jsou ta zoxidovaná kola, kde jde o to, že je tam hliník, leštěný hliník a na něm je lak a pod tím lakem to právě celé oxiduje, ale to je problém spíš aut uježděných v zimě, přičemž tyto kola jsou zimní sada, pak k tomu autu jsou ještě letní kola, to je letní sada a tam nic takového jednoduše není, tam ta kola jsou naprosto v pořádku. Takže tady jde opravdu jenom o to, že jak je všude přítomná v zimě sůl, tak ona rozežírá celý ten povrch, ten hliník potom oxiduje, no a pak ta kola vypadají takto škaredě. No a jak vypadá zavazadlový prostor po slušném používání při 450 tisících kilometrech? Jak se můžete podívat sami, tak rozhodně to není žádná hrůza, byť tohle je normálně používaný kufr, ve kterém se převážely věci, ale ani ty hrany nejsou nijak zásadně opotřebované. No a nyní se konečně podíváme pod kapotu, kde je 2-litrový turbodiesel, tedy Common Rail, výkon 140 koní a nutno říci, že ten motor je původní,
stejně jako turbo dmychadlo, které na něm je. Tudíž opravdu tady je potřeba říci, že i ten common rail, jak se toho někteří možná v minulosti obávali, jsou velmi spolehlivé motory, podobně jako to bude u těch 1.6, u těch vedlejších Octavii. Tudíž tady se opravdu řešily hlavně ty filtry a to auto není ale žádný rekordman. Dneska v průměru najede 50 000 km ročně kde kdo, jako je to u tohoto auta. Samozřejmě zpočátku to bylo více těch kilometrů, teď už je to méně, ale není to nic zas tak výjimečného, takže počítejte s tím, že plno těch dvojkových Octavii dneska může mít najeto klidně víc. Majitel uvažoval i o výměně turbodmychadla, ovšem při kontrole výměně EGR ventilu se zjistilo, že to turbo je stále v naprostém pořádku a není to potřeba. Vy ale jistě chcete vědět, co se na tom motoru hlavně kazilo, takže říkám to na rovinu. Až kolem 400 000 km přišly nějaké vážnější závady a to byl filtr pevných částic anebo EGR ventil, tedy takový ti tradiční podezřelí. Jinak je to auto, které jezdilo klasicky na ten běžný servis, je tam už měněná spojka s dvoumotorovým setrmačníkem a co se týče ještě nějakých těch dalších věcí, tak třeba na tom motoru jsou dělané dvakrát rozvody, což samozřejmě by tak mělo být. Samotný majitel nám o tomto autě řekl, že má teďka trochu dilema, protože má si koupit něco hezčího a novějšího, nebo stále jezdit s tímto autem, které ho nikdy nikde nenechalo. Všechno na něm, včetně čtyřkolky, funguje a jezdí s tím stále do zahraničí, na hory, prostě všude. To auto už nemá žádnou převratnou hodnotu, bude to asi jeden z nejlevnějších scoutů po faceliftu, který si můžete případně koupit, pokud to auto půjde do inzerce. Ovšem, řekněte nám vaše zkušenosti. Měl by člověk radši tohle auto udržovat dále, když mu dobře slouží, nebo ho prodat a pokročit někam jinam? A nebo řekněte nám taky svoje zkušenosti, napište nám do komentářů, jaké máte zkušenosti vlastně s Octavií, s její spolehlivostí a s vysokými nájezdy kilometrů. Snad jsme vám tímto videem přiblížili, jaká by mohla být budoucnost této konkrétní Octavie, pokud si ji někdo koupí, nechá si ji 15-20 let a bude s ní jenom jezdit. Je to opravdu moc hezký kousek ve výborném stavu, takže pokud máte zájem, můžete si to auto najít právě v popisku videa, stejně tak i tu druhou modrou Octavii a u tohoto scoutu ještě majitel neví, jestli ho prodá. Každopádně můžete následovat mimochodem i na Instagramu, ten najdete taky v popisku a tam dáváme všechny naše aktuality, kde uvidíte třeba to, co jsme právě koupili a co může být pro vás v nabídce. No a proč my pořád akcentujeme ta nelakovaná auta? Tak tady to přesně vidíte. Tohle je důsledek špatné opravy a vy nikdy nevíte předem, jak to auto bylo opravené. Často i v autorizovaném servisu jim to občas trošku ujede a po pár letech to může vypadat přesně takto. Proto my se zaměřujeme na auta, jejichž karoserie je opravdu čistě nelakovaná.